V mládí trpěla nadváhou a navíc si při basketbalu zranila koleno. Začala trávit čas v posilovně a v kulturistice našla smysl svého života. Věra Mikulcová, profesionální kulturistka, hostem dalších otazníků. Dobrý den. Věra Mikulcová, profesionální kulturistka, hostem otazníků. Dobrý den. Dobrý den. Když řeknu, že jako dítě jste byla obézní, tak mi možná teď naši diváci nebudou věřit, ale ona je to pravda. Je to pravda, byla jsem extra obézní. Vlastně, co teď vážím v téhle formě, tak jsem byla jakoby takovej buštíček. Kdy došlo k tomu zvratu, že z buštíčka, z holky, které se všichni smáli, se stala profesionální kulturistka, která sbírá jedno ocenění za druhým? Já jsem byla zapálená do basketu, takže jsem hrála basket a stala jsem i úraz kolenem. Takže díky vlastně tomu koleni jsem musela zubnout, začala jsem chodit do posilovny. Šlapala jsem tam jenom na rotopedu teda a strašně se mi jakoby zalíbily ty lidi, co tam cvičí a ty svaly. Takže vlastně díky tomu úrazu jsem se dostala ke kulturistice. Teď je to 19 let. Co posilujete? Jo, přesně tak, 19 let. Co se vám na těch svalech tak líbí? Jste říká, že se vám zalíbily svaly. No, je to prostě takový hezký, že člověk jakoby vidí na sobě, kde co má, jakože biceps, triceps, je třeba... Je to hrozně zajímavý, jakože když to rozdělíte tu fázi té kulturistiky na dietu a na objem, tak vlastně to tělo se krásně jakoby mění a vidíte tam potom každý svalový vlákno. No. Je to takový fakt fascinující. Ona je to taková velká alchymie. Budeme si o tom tréninku a o tom, jak se dostat k těm svalům povídat. Je to taky velká dřina. Vy jste ale sportovkyní v podstatě byla rekreační ze začátku a studovala jste cestovní ruch. Mm-hmm. Už při tom studiu cestovního ruchu bylo jasné, že půjdete nějakou sportovní kariérou. Už vlastně na té střední škole my šli vstříc i tam, protože tam už jsem se začala připravovat na první závody. To byly závody kategorie junior, takže vlastně tam jakoby jsem odstartovala na té střední škole, dá se říct, takovou tu kariéru kulturistiky. Když jste poprvé přišla do posilovny mezi ty nabušené kulturisty, jaká byla jejich reakce? Tak já jsem začala chodit vlastně v Jihlavě do takového trojbojařského fitka, takže tam byly takový obtloustlý, nechci říct obtloustlý, ale ty trojbojaři jsou takový víc jakoby zatučnění než kulturisti, takže mě tam docela brali a brali mě díky tomu, že jsem byla fakt jakoby do toho zapálená, že jsem fakt potom tahala vlastně těžké váhy. A vlastně teď si vzpomínám, kluci mě tam vlastně dokopali na první jakoby závody a ty byly v silovém trojboji. Takže vlastně já jsem odstartovala tu kulturistiku jako silovej trojbojař. Jak probíhá trénink k tomu, aby člověk se stal profesionální kulturistkou? To není asi jak se říká, ty svaly nevyrostou ze dne na den. Je potřeba prostě pravidelnost, píle, dřina. Přesně tak, je potřeba vlastně rozdělit si to svoje tělo vlastně na různé partie, to znamená, že třeba na 4x týdně až 5x týdně v té objemové fázi. Necvičíte vlastně celé tělo, protože když cvičíte celé tělo, tak je to spíš takový kondiční aerobní spalovací, jo? A ta kulturistika je o nabírání svalek, takže tam je potřeba ty svaly rozdělit. Takže ten objem je takový volnější, tam je to tak 5x týdně a potom ta závěrečná fáze vlastně v té dietě třeba chodím 2x denně cvičit. Jinak vlastně každý den, ty 4 měsíce. No. To tělo si tedy rozdělíte na různé části a jdete do posilovny a říkáte, dneska dělám ruce. Přesně tak, dneska a děláte dělám jenom nohy. Ruce nebo děláte ruce a nohy? Nebo? Ne, mám to třeba rozdělený konkrétně, já to mám rozdělený jako, že záda zvlášť, pak jedu třeba ramena, prsa třeba triceps a nohy jedu úplně zvlášť. A jsou to různé cviky vždycky na nějakou tu partii těch svalů? Přesně tak. Jsou to různé cviky, vlastně ten sval se skládá z několika vlastně jakoby stran úhlů, takže třeba je potřeba se zaměřit na každý ten sval zvlášť. Třeba triceps, ten má 3 vlastně hlavy, takže 3 cviky a 4, aby se ten triceps jakoby zvětšil ze všech stran. Jako nevypadá to, ale ta kulturistika je o tom, že člověk musí přemýšlet, že ne bez hlavy jakoby cvičit. No. Možná i zná trochu anatomii. Jo, určitě. To mě hrozně baví, no. Svaly a výživa a tak, to je prostě bomba. K výživě se ještě dostaneme. Já se zpátky ale vrátím k tomu tréninku. Kolik času tedy při své amatérské postavě potřebuji, abych mohl jít na první závody? Tak když na vás kouknu, tak jako dobrý ramena máte široký, kostru dobrou, takže si myslím, že když si vás vezmu
pod křídla, tak rok, dva. A můžete jít hned. Rok, dva. Rok, dva, není problém úplně. A kolikrát týdně budeme muset cvičit? Tak ze začátku bychom dali čtyřikrát, až by byla ta dieta, tak každý den. To by šlo, ne? Jak to časově zvládáte? Protože kulturistika na té profesionální bázi je hodně časově náročná. Je určitě náročná vlastně. Samozřejmě je dobrý mít jakoby partnera, který vám v tom jakoby fandí, pomáhá. Máme vlastně fitko, takže je to hodně náročný, když si plno lidí myslí, že ne, že kdo má fitko, tak pohoda, ale říkám, na ten trénink mi zbývá třeba fakt hodina jenom a zbytek vlastně strávím tím, že mám klienty v posilovně, takže je to docela dost časově náročný, ale dá se to všechno, jakože není čas, ale je čas. Takže kulturistika se vlastně stala nejenom vaším koníčkem, nejenom vaší profesí, ale i tím, co vás živí. Přesně tak, dá se to tak říct, že jo. Ukazujete někdy svým klientům ty fotografie z dob, kdy jste byla obézní holčička a říkáte, podívejte se, takhle jsem vypadala a sem to můžete dotáhnout? Ne, nikdo to nechtěl vidět, asi tak, co si vzpomenu za celou tu dobu, tak tři lidi, ale jako ráda jim to ukážu. Vlastně mám fotku, když jsem byla obézní, pak když jsem začínala na prvních závodech, tam jsem měla 52 kilo a teďka mám nějakých 75 až 80. Když se podívám na vaši postavu, tak se musím zeptat, kolik té svalové hmoty, kolik kilo jste vlastně za těch 19 let nacvičila podle té váhy, kterou jste říkali? Za těch 19 let vlastně, když to tak vezmu 52, teďka jsem nějakých 75-80, já si myslím, že tak 15-20 kilo. 20 kilo, kecám, 23 kilo přesně. Ty svaly je ale potřeba pořád, řekněme, přiživovat, protože kdybyste si řekla třeba, tak teď mě to chvilku nebaví, tak toho na půl roku nechám, tak to jde asi všechno rychle dolů. Jakože jde to dolů, když jakoby úplně přestanete cvičit, neberete vlastně bílkoviny, žádný maso, tak to jde rychle dolů. Takže jakoby já se snažím i během té nezávodní fáze udržovat si třeba příjem bílkovin 3 gramy na váhu. Což je docela dost, máte nějakých 700 masa denně plus protein tvaroh, takže chutná mi to, takže zatím dobrý, no. Pojďme se teď zaměřit na ten tréninkový program. Vy jste říkala, že je to velká alchymie a je to i o jídle. Tak jakým způsobem musí kulturista jíst? Mě vždycky bavilo, že trenér z fitka, kam jsem chodil, tak říkal, dopoledne cvičím, pak večer přijdu domů a ještě 2,5 hodiny vařím. Máte to stejně? Tak určitě, kdo dělá kulturistiku, fitness, tak si udržuje to jídlo každý 2 hodiny. A my si vlastně navařujeme na 3 dny třeba dopředu. Takže jak říkáte, ono tak časově vychází ty 2 hodiny denně třeba na to jídlo člověk, než si navaří v té dietě. Ten objem je takovej snažší, tam vám stačí 2x denně to maso, ale když je ta dieta, tak stojíte u plotny, cvičíte a nebo jste v práci. Po 2 hodinách jíte? Po 2 hodinách se snažím někdy i hodinu. Někdy i hodinu vlastně. No. Jak velké porce? Jsou to menší porce vlastně a je to díky tomu, nebo je to prostě na zrychlení metabolismu. Když člověk jakoby nejí, tak si ho zpomaluje a tloustne. Takže my vlastně jíme jakoby hodinu až dvě, aby ty svaly vlastně šly nahoru a aby jsme tolik nepřibírali. Hřešíte taky někdy? Dá si Věra Mikulcová někdy třeba zmrzlinu nebo do cukrárny si dojdete na nějaký dortík? Jakože určitě každý kulturista si myslím, i když říká, že ne, tak v té objemové fázi si dá a myslím si, že je to potřeba, aby to tělo se trošku zregenerovalo, od každého dát si trošku. Jsem like, tak se ptám, co jo, to je ta objemová fáze. To je ten trénink nebo už? To je ta jakoby lepší příprava, co se týče jakoby té závodní fáze, kde můžete jíst v podstatě cokoliv. A ta dietní fáze se skládá jenom maso, rejže, zelenina. A ta dietní fáze nastává těsně před závody? Já si to dávám tak 4-4,5 měsíce před, aby to tělo bylo jakoby kvalitnější, svalově jakoby dobrý. No. Takže 4,5 měsíce vlastně jakoby je dieta a zbytek se dá říct, že ta objemová jakoby fáze, což je úplně na pohodu. A nastává pak taky po těch závodech nějaká fáze uvolnění, jako fáze, kdy můžete hřešit a jíst všechno? Nastává ta fáze, já si dávám tak týden, kdy jim jakoby všechno a pak zase najdu jakoby na ten můj, jakoby, když to řeknu blbě, stereotyp, ale říkám, jí se jakoby všechno, není potřeba nějak se jakoby hodně škrtit.
Samozřejmě přepálené věci nejím, co se týče hranolky, hamburgery a tyhle, ty to jako mi už ani nechutná. Takže furt jakoby se pohybuju v té oblasti, v té naší jakoby dobrý stravy. Nechci říkat zdravý stravy, zdravá strava zase je pojem úplně něco jiného, ale prostě mix všeho. Jak zvládá ženské tělo takovou zátěž? Myslím si, že je to hodně na zvyku, že člověk si jakoby zvykne, nebo zvykne, má rád ty činky, má rád to železo, takže jakoby já to zvládám dobře. Myslím si, že lidi, kteří to baví, tak taky. Je to náročný, samozřejmě jste pak unavený. Dá se říct, že po každém tréninku ten sval cítíte 2 až 3 dny, takže vás to bolí, což je známka toho, že jste dobře cvičil, ale má to tak být a jak říkám, baví mě to a když mě to nebolí, tak jsem naštvaná, musí to vždycky bolet. Tak to jsem rád, že to říkáte, protože to je přesně důvod, proč člověk si občas dá do těla, že odchází a druhý den to hezky cítí. Tak. Vždycky říkám trenérovi, to jsem rád, že tě zítra zase ucítím. Jako vždycky to musíte cítit, jinak to stojí za prd. Říká můj dnešní host Věra Mikulcová, profesionální kulturistka. My už se za malý okamžik podíváme na to, jak se připravuje na závody, ze kterých vozí spoustu ocenění a medailí. Co se týče té diety, tak jakoby plno lidí tu dietu nedává, je to prostě všechno v hlavě. Musíte to mít v hlavě srovnaný, vědět, že třeba teď prostě je období 4 měsíců, kdy se nenajíte, ale za ten výsledek to potom stojí a pak pominou 4 měsíce a zase se to tak nějak jakoby vrátí do normálních kolejí. Věra Mikulcová, profesionální kulturistka. Máte také čas na nějaké koníčky, nebo jenom kulturistika je koníčkem? Máme vlastně 2 malý minipsy, takže jakoby procházky v lese a teďka opravujeme vlastně starý jakoby statek, takže tam si člověk jakoby hodně vyčistí hlavu. Takže spíš příroda. Předpokládám, že na tom statku budete mít také posilovnu a tělocvičnu domácí. To je na stáří, takže tam se bude odpočívat. Odpočíváte taky někdy? No, tak asi v noci se dá říct, že odpočívám. Nebo odpočívám třeba tou procházkou takhle. Samozřejmě v té dietě pak, když člověk je, tak si dá třeba 20 po obědě, když může, takže... Ten odpočinek asi patří i k té kulturistice, k tomu sportu. Potřebují ty svaly být pořád jenom v zápřahu, anebo občas potřebují i trochu vypnout? Je určitě důležitá regenerace, takže proto se ten sval, jak už jsme říkali, cvičí jakoby třeba 2x do týdne, aby se stihl zregenerovat. A k těm svalům vlastně na tu regeneraci určitě je dobrý spánek plus protein a aminokyseliny. Taková regenerace pro to. Věrko, jak to máte s trenérem? Máte svého trenéra nebo si ten rozpis a ty tréninky děláte sama? Já tenhle rok jsem vlastně si dělala úplně sama, což si myslím, že se mi podařilo. A akorát vždycky mám pana Gottwalda z Vyškova, o kterého vždycky poprosím třeba o radu, když nevím, nebo chci znát jeho názor. A nebo třeba když člověk se jakoby vidí pořád, tak vlastně si říká, jo, to je dobrý, to je špatný. On vždycky třeba přijde, koukne a řekne, máš blbý triceps, máš blbý prsa, cvič tak a tak. Takže ten mi vždycky třeba v závěru pomáhá, říká, co je blbýho ještě. No. Přiznám se, že mě vždycky fascinovaly ty kulturistické závody, kdy přijdete a těmi různými pózami tam se snažíte vyrýsovat ty svaly. Není to někdy trochu subjektivní, že ta porota v podstatě hodnotí a řekne, tak jeden porotce řekne, mně se ten triceps líbí, ten druhý řekne, možná by ho mohl mít víc vyrýsovanější, nebo existují nějaká jasná pravidla, jak takový dobrý triceps u profesionální kulturistky má vypadat? No, tak asi pravidla právě neexistují, protože každý má ten triceps jiný a jak vy říkáte, je tam 5-6 porotců a každý mu se líbí něco jiného. No. Takže vždycky to dají dohromady a pak z toho vzejde nějaký výsledek. Je to dlouhodobá záležitost, musíte posilovat na ty závody, na které pak vyrazíte. Stane se někdy, že těsně před závody si říkáte, potřebovala bych ještě ten levý triceps trochu víc dorýsovat a dá se to třeba za 2-3 dny dohnat, že se na něj zaměříte, že ho budete víc posilovat? Jakože ty 2-3 dny je strašně málo, ale třeba ten měsíc se s tím dá ještě jakoby něco dělat. To ještě to tělo nebo ten sval tak nějak trošku vezme, ale 3 dny už
Pak už týden před závody už říkáte, děj se vůle boží. Tak. Pak si říkám, no tak nějak to dopadne. Uvidíme. Jak probíhají takové závody, včetně té přípravy, na co všechno nesmíte zapomenout jako profesionální kulturistka? Teď myslíte od začátku té diety třeba? Samozřejmě ta příprava, ale myslím, že pak ten samotný den těch závodů. Tak vlastně vždycky, buď to je závod na jeden nebo na dva dny, my jsme ho teďka měli na dva dny. Ale dá se říct, že to probíhá pořád stejně. Mažeme se barvou závodní, aby to tělo bylo takový jakoby opálenější, aby ty svaly víc vynikly. Takže vlastně den před, večer, než jdete spát, tak si namažete první vrstvu. Jdete spát, ráno se zbudíte, namažete druhou vrstvu. Samozřejmě vlastně, když jdete na závody, tak se říká, že se cukruje. To znamená, že vlastně se jí víc rejže, víc toho racia. Někdo dává třeba ovoce, někdo marmeládu, aby se ten sval naplnil jakoby cukrama, aby byl větší. A jdete vlastně ráno hnedka na závody. Tam zase na tu barvu ještě se nanáší olej, aby to tělo bylo takový lesklejší, protože tam jsou vlastně reflektory, které vlastně zvýrazňují ty svaly. A to je, dá se říct, první kolo semifinále. V tom semifinále děláme ty pózy. Je jich, myslím, 8 základních póz a potom vlastně do finále postupuje 6 jakoby lidí. V finále je buď to v ten samý den, anebo až druhý den ráno. A v té vlastně profesionální vlastně lize je rozdíl v tom, že třeba na našich závodech si stoupnete vlastně, já nevím, všichni závodnice do řady a rozhodčí si vyvolávají. Třeba číslo 5 až třeba 10 a pózujete. V té profesionální lize to je tak, že vlastně každý jde sám na to pódiu, převede si tam jakoby ty svoje pózy sám a pak se teprve vyvolává. Tak tam je takový malý rozdíl. No a vlastně pak řeknou během 3 hodin, kdo postupuje do finále a celý se to opakuje znova, plus tam máte jakoby volnou sestavu na hudbu, kterou si vyberete sám. No. 8 základních pos je tedy, aby se prorýsovali a ukázali všechny jo, ty partie. Jo, tam se vlastně přesně tak, tam se hodnotí biceps, záda, prsa, triceps, břicho, nohy, ze předu, ze zadu vlastně jsou tam ty pózy, pak je základní póza, normálně, že stojíte v základním, koukáte. A pak vlastně díky tady tomu porovnávání oni si vyberou ty nejlepší a pak jdou do toho finále. A tam už pak zase pózujete a děláte tu sestavu. A pak to nejlepší nebo nejhorší na závěr je vyhlášení, no. Takže a tam čekáte, jak to dopadne. Tam čekáme, jak to dopadne všichni. My máme ve studiu také jedno z vašich ocenění. Je to to, kterého si vážíte nejvíc? Jo. Je z jakých závodů je? To je z toho Toronta, jak jsme byli. Tam jsem byla v roce 2015 už jednou. Skončila jsem taky druhá, pak vlastně 2017 jsem byla v Chicagu. Tam právě, že nevyšlo to finále, protože jak jsme se bavili, je tam x rozhodčích, každý má jiný názor na to. Takže vlastně pak jsem se připravovala na to Toronto podruhý a myslím, že jsem si to vynahradila za ty závody vlastně v tom Chicagu. Jakože povedlo se to, bylo to fakt super. Vy od roku 2014 držíte profesionální licenci jako jedna z mála kulturistek v České republice. To je taky asi spousta dřiny. Jakože je. Říkám, věnu se tomu 19 let, takže vlastně po 14-15 letech jsem se k tomu vlastně dopíděl, nebo 14, takže jsem jakoby hrozně ráda, no. Je to jeden vlastně takový můj sen, který vlastně se stal teďka, takže dobrý. Máte ještě nějaké další plány, na které se chystáte? No, ráda bych, vlastně teď, jak jsem byla v tom Torontu, tak jsem se nominovala na takovou nejvyšší soutěž, která se jmenuje Wings of Phoenix. A tam vlastně postupují ještě, dá se říct, ty nejlepší z těch soutěží, co jsou v Americe, v Kanadě. Já jsem se tam nominovala díky tomu, že jsem byla druhá, ale bohužel už je to teďka v září, takže nemůžu tam jet z hlediska jakoby financí, protože fakt tenhle sport je náročný, takže mám v plánu našetřit nebo sehnat nějakého dobrého sponzora, který by vlastně, mám v plánu tam jít v roce 21. Zase chodím po 2 letech, takže bych chtěla další cíl vlastně jakoby uskutečnit z tohle, no. Ale říkám, odvíjí se to za prvý od zdraví, to zatím dobrý musím zaklepat a od finančních prostředků, no. Jakože kulturistika fakt je hodně náročná, lidi to neví, ale je.
Konec konců asi i ty doplňky potravinové, ten tvrdý režim a tak dále, nebude zrovna nic levného. Přesně tak, ono se to nezdá, ale ono to naskáče. No. Prozradím na vás také to, že ta stříbrná medaile z Toronta, tak vlastně v Torontu to byl váš první profesionální závod v roce 2015 a hned druhé místo, tak to byl slušný. To bylo slušný. Slušný začátek. Jakože jo, jakože nečekaný, ale bylo to taky slušný fakt. Jako, ta se byla hrozně moc ráda tam, no. Celkové výdaje na přípravu soutěže, a možná to málo kdo ví, jsou někdy i kolem 250 000 na tu jednu soutěž. Kolik, když byste odhlédla od toho finančního limitu, kolik soutěží ročně byste chtěla absolvovat? Tak, kolik je, řekněme, pro to tělo ještě přijatelné? Já si myslím, že je to strašně individuální a zase záleží, jak kdo co, jakou má práci. Když fakt jako máte pohodovou práci, že si chodíte do práce jenom když chcete, tak se dá absolvovat třeba 6 závodů za rok. Jo? Já si myslím, že mi by stačily právě že ty 2, že to je tak akorát, co si myslím jakoby pro mě, protože fakt jakoby časově i s prací je to jakoby hodně náročný. Jo? Takže vždycky musíme zpátky, jedeme tam jenom na otočku na závody, zpátky jakoby do práce. Takže já bych byla ráda za ty 2, kdyby se uskutečnili, možná 3. Když se člověk podívá na kulturistiku, tak první, co ho napadne, že je to všecko o různé váze a podobně. Máte nějaký svůj, řekněme, osobní rekord, kterého si vážíte, že řeknete, zvednu na bench tolik a tolik kilo? No právě, že nemám. Všichni se diví, ale fakt já tu váhu vůbec nepočítám. Ani když se mě zeptáte, kolik mám obod bicepsu, tak já to prostě nevím. Já spíš se dívám jakoby na ty tvary, protože ta kulturistika je o tvarech. Není to jenom o tom tahat těžkou váhu, no. Ale kdysi dávno, co si pamatuju, tak jsem jednou zvedla 120 na bench, ale to je tak 8 let zpátky, teď fakt jakoby nevím, no. Prostě váhu neřešíte. Neřeším to. Krom toho, že sportujete, tak jste také vzorem pro řadu dalších kulturistek a máte dokonce i svoji značku potravinových doplňků, tuším. Jo. Very Muscular se to jmenuje. Přesně tak. Jak vznikla ta myšlenka udělat vlastní značku? Vzniklo to tak, že vlastně dnešní doba je, trh je přesycen strašně moc jakoby dodavatelama a ty dodavatelé nedodávají kvalitní vlastně doplňky. Pro lidí to prostě neví, nakoupí si z internetu různý proteiny, aminokyseliny. Člověk, který kondičně cvičí, to nepozná, ale když už se tomu věnujete skoro těch 20 let, tak víte, že třeba A, ten protein je špatný, je nastavený moukou, je nastavený glukosaminem. Takže vlastně díky tady tomuhle vznikla myšlenka udělat si svoji jakoby značku, která fakt jakoby je kvalitní, jakože používám ji a jakoby nedám na ní dopustit. No. Jakože dala bych za ní ruce do ohně, fakt je úplně super. Jak dlouho vám trvalo, než jste ji vyvinula? To už jakoby dlouhodobě jsme nad tím přemýšleli, tak rok. Rok, pak jsme rok vlastně scháněli nějakou firmu, která vlastně má na to mašiny, aby se to mohlo vlastně smíchat, namixovat, napixlovat, takže tak rok příprav. Plus jakoby furt se to snažím jakoby vyvíjet, vymýšlet různý doplňky, nejenom jakoby ty proteiny, aminokyseliny, ale vitamin C, hořčík, ochrana na játra a takový imunita a takový věci. Takže pořád počítáte doma podle tabulek? Pořád přemýšlím, počítám, baví mě to, no, hodně, takže jako fakt, jako jo. Žena nekulturistka počítá, kolik mouky do buchet, vy počítáte, kolik aminokyselin do... Přesně tak. Člověk, který cvičí, tak musí pracovat nejenom se svaly, ale také s psychikou, protože je to asi hodně o psychice. Jakože určitě, jakože to se týče té diety, tak jakoby plno lidí tu dietu nedává, je to prostě všechno v hlavě. Musíte to mít v hlavě srovnaný, vědět, že třeba teď prostě je období 4 měsíců, kdy se nenajíte, ale za ten výsledek to potom stojí a pak pominou 4 měsíce a zase se to tak nějak jakoby vrátí do normálních kolejí. Jsou ty 4 měsíce opravdu takové utrpení? Fakt se nenajíte? Já se fakt jakoby nenajím. Plno závodníků třeba dělá, určitě znáte, jak se tomu teďka moderně říká cheat day, že si můžete dát cokoliv. Já osobně tomu říkám prasící day. Nebo tak, nebo takhle. Já si myslím, že to není potřeba opravdu, když třeba jenom to tělo je třeba napřed, nebo je hodně jakoby už hubený, tak třeba jednou, dvakrát do těch 4 měsíců se trošku najíst, ale
Myslím si, že je to fakt jakoby o té vůli, že lidi mají na to chuť, tak si řeknou, já dám si prasácký den. Jakože nejsem toho zastánce, fakt jakoby jedu tu dietu drsně, když, tak třeba si dám víc rejže racia, nebo třeba zmrzlinu, to je takový nejmenší zlo, ale fakt se jakoby snažím jít načisto. Jakože si myslím, že ty svaly pak jsou vidět, teď myslím si, nebo dovolím si říct, že vlastně na těch závodech to bylo vidět, že fakt byly kvalitní a hluboký a to díky vlastně tady tomu. No. Jako je to strašně malá doba, řeknete si, co to je, 4 měsíce z celého života, tak jako se nenajíte, no. Jako najíte, když máte maso, zeleninu, ale je člověk unavený, no. Takže tam jste říkala, že to je jenom maso, rýže, zelenina. A vlastně vejce, vaječní bílky a před spaním se dává tvaroh, bílej. Neochucenej. Nevím, jestli ta kulturistika by byla sportem pro mě. Já myslím, že jo, bychom dali dohromady. Jaký je ten další plán a cíl Věry Mikulcové? Tak teďka vlastně mám 2 roky už necelý, teďka to ubíhá. Od nějakého toho července už zase chci začít přípravu na další závody. Sice budou v roce až 2001. Chtěla bych zopakovat to Toronto a pak, jestli se mi podaří, jak už jsme mluvili kvůli financím, tu soutěž se nominovat na to Wings of Strange. Tak já vám přeji, ať vám všechny ty plány vyjdou. Nevím, mají kulturisti nějaký speciální pozdrav, jako svalu zdar? Nebo... Ne, já ho nemám teda, jako já ho nemám, ale... Věrko, díky, že jste přišla k nám do studia, ať se vám daří. Já vám děkuji, mějte se hezky. Naschánou. Naschánou. Takové byly dnešní doslova silácké otazníky. Už za týden se můžete těšit na dalšího zajímavého hosta. Do té doby nás sledujte na sociálních sítích, připomínám Facebook, Instagram a také náš YouTube kanál. Tam najdete archiv všech odvysílaných dílů pořadu Otazníky a pokud jej budete odebírat, tak vám neunikne žádný z nových dílů. Mějte se hezky a na viděnou.